No? No čau. Tak teď vám zkáme tu diskotéku. Jo, to se obrazíme. Je to dobrý? Jo, docela jo. Musí vypadat dobře. A kam jste do města? Jo. A to suše. No tuto. A budeme počkej, pojďme pro Evu. Jo. Takže pojďme pro Evu, no. Trošku. Tak, dáme. Je 30 pod nulou a táta našmanej, to nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš. Všechno se nám odpepírá, na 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 na. Všechno je to stávě mačatý. Žiju se svůj vyskocí, je, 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 je. Už na... Au! Jdeme domů? Jo, jdem. Ach, jo. Konečně doma. Sednu. Rozum to. No, tak já... Aby navzájem. No, zítra musíme jít zase na ty koleníky. Já si dám vitamin C. Jo, ok. Kdyko se to zlomila. Jak se pak dneska mám? Plánu. Co to máš napsáno? Ka. Jo, dneska je ta kapela, ale. Jo. Jo, to píše, máme tancovat, ne? Jdeme to natvičit. Tak pojď. Tam já žiju se svůj vyskocí, je, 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 je. Všechno se nám odpepírá.